Vzpomínáte si ještě na žár léta, jak jsme byli upatláni od potu a zmrzlina byla obzvláště lahodná? Co byly cíle našeho zkoumání teplotního ostrova města, kde se to obzvláště projevuje? Chtěli jsme maximalizovat tu naši leteckou infrastrukturu a vymyslet nějaký nový způsob, jak syntetizovat ty data. Pak je tam taková ambice odhadnout tu teplotu vzduchu z těch dálkových leteckých dat. A potom je tam taková ambice odhadnout pocitovou teplotu. S čím pracujeme? Máme letadlo a nebojíme se ho použít. Máme na něm moc zajímavé přístroje vybavení, což jsou sofistikované hyperspektrální kamery, které snímají viditelné a blízké infračervené záření, potom vlastně nějaké blízké infračervené záření, trošku prodloužené, a tepelné záření s hyperspektrálním modem se 32 bendy. A navíc tam máme lidar, který nám umožňuje vytvářet 3D model toho povrchu. A to nám potom dává možnosti s tím zajímavě pracovat. Tady ještě k vysvětlení, jaký je rozdíl mezi tím, když pracujete se satelitními a leteckými daty. Vlastně zarezonovalo někdy před měsícem taková fotka Holešovic, jak jsou rozpálené, a jsou rozpálené, ale tam je taky důležité vlastně, co se nasnímá. Tady je záběr z Brna, detail, a když se podíváme, tak ta družice vlastně je schopná říct, tady je to rozpálený, ale my jsme schopni říct, co je tam konkrétně rozpálený. A navíc s tím lidarem jsme schopni identifikovat ty jednotlivé povrchy. Tak tady je ukázka nějakého výstupu z klasifikace, kdy máme záběry pro tentokrát z Hradce Králové. A tady je záběr vlastně na levo a prostě běžné RGB a napravo je vlastně NDVI, když jsme schopni vlastně si říct, co je zelené, co není zelené, a jsme schopni říct, co je vysoké, co je nízké. Takže vidíte, jak tam svítí ty paneláky, tady vlastně svítila zeleň. A potom můžeme udělat takové rozlišení, kdy si řekneme, je to vysoké, je to nízké, je to zelené, není to zelené, je to voda, je to tráva, je to silnice. A potom to vyklasifikujeme do tady těch tříd, kdy tady vidíme krásně tu řeku, trávníky, silnice, budovy, tmavě zeleně stromy. A to nám potom dává možnost s tím mnohem efektivněji pracovat. A na co bych chtěl poukázat, je, že nám tady vlastně hodně svítí střechy, což je dáno tím konstrukčním materiálem, jeho barvou a dalšími aspekty. Proč je to vlastně důležité, je, že když máte ten termální snímek ze satelitu, tak vlastně dostanete takový průměr těch teplot. Ale vy, když jdete po ulici, tak střecha, obzvlášť střecha paneláku, která je plocha, tak na vás termálně působí jen poměrně málo a nepřímo. A takže mnohem větší vypovídající hodnotu o tom, co na vás působí, je prostě teplota těch chodníků, trávníků, případně fasád. Tady je to trošku víc rozebráno a na sídlišti tentokrát z Brna. A tady jsou vlastně vyklasifikované povrchy a je tady nakreslená distribuce teplot. A teplota domů, respektive střech, je poměrně široce rozkročená od těch zastíněných, který mají teplotu 25 stupňů, až někam k 60 stupňům. A silnice, podle toho, jestli na ně svítilo slunce nebo ne, tak se nám tady nahřívají a zhruba k těm 50-55 stupňům, ale ten medián je tady. Tady to jsou trávníky, které jsou o poznání chladnější. A hodně zajímavě z toho vychází stromy, které mají takhle s úzkou distribuci. A to je vlastně jeden z aspektů těch stromů, že oni si udržují tu teplotu velmi blízkou teplotě vzduchu, protože to listí a je úplně lehoučký, tenký, a je omýván vzduchem a zahřeje se, když na něj zasvítí slunce, a to tak o 5 stupňů. A když bude ve stínu a bude foukat vítr a bude evapotranspirovat, tak se podchladí třeba o 2 stupně. A tohle jsme využili k takovému odhadu proxy teplot
teploty vzduchu. Tady ty body označují měřící body v Brně, kterým jsme dohledali, kolik je teplota, ta odhadnutá proxy teplota korigovaná o oslunění a teplota listí, tak jak jsme ho zaznamenali termokamerou. A trefujeme se do značné míry do plus minus 1 stupně Celsia, což si myslím, že je docela solidní výsledek. A potom nám to umožňuje pracovat s tím, že kombinujeme tu teplotu vzduchu, případně teplotu povrchu očištěnou od ty střechy a spočítat pocitovou teplotu. Tady to už jsou potom výstupy, kdy tady to je klasický RGB snímek, tady to je povrchová teplota, tak jak ji vlastně má prostě to základní nastavení. A tady dole máme už zpracovaná data. A tady je gradient teploty vzduchu a tady máme minus 2 a tady 3,5 stupně. A co se tím vyjadřuje, je okolik je vlastně ten vzduch v nějaké městské části teplejší v porovnání s tím průměrem toho celého zájmového území. A můžeme si tady všimnout toho, okolik je, se jeví chladnější ta část kolem řeky. A tady to je vlastně tahle část sídliště. Tady je potom někde historická zástavba, kde ty data ale můžou trochu haprovat, protože úplně v těch centrech měst těch stromů bývá v zásadě míň, ale i tak jsou tam tisíce bodů, z kterých je to konstruováno. A potom samozřejmě tady někde pole, ty bývají vždycky rozpálená, což si můžete všimnout i tady, což je takový zajímavý aspekt, když se vezmou ty snímky jen tak jako v základu, že prostě pole, které je bez vegetace, tak svítí stejně anebo i víc než město. A tady je potom gradient pocitové teploty, který je dopočítaný z té proxy teploty vzduchu a teploty povrchu. A vyjadřuje, okolik se můžete cítit jinak na tady třeba na tom sídlišti, oproti tomu, když budete tady u řeky. A tady je vlastně minus 3 a 3 stupně. Takže ty rozdíly tam můžou být poměrně znatelné. To je rozdíl mezi tím, jestli je vám teplo, anebo fakt horko. No, a ještě jsme to validovali pomocí takového spíše komického přístroje, který jsme si sestavili na Akademii věd. Říkáme mu uličník. A je s tím spousta legrace. Když jdete po ulici, tak půlka lidí má otazník v očích a část z nich se vás dojde zeptat, co to je, což je báječný prostředek pro propagaci vědy. Já jim nabízím buď to realistickou, anebo si realistickou odpověď. Například, že se tím měří náchylnost obyvatelstva k výbuchům smíchu. Ale co to skutečně měří, je teplota vzduchu a relativní vlhkost vzduchu. Ještě máme snímání teploty na úrovni 1 metru, tady to jsou 2 metry. A tady ten 12 stěn snímá osálání a osvit. Snímá to v krátkovlné, vlastně sluneční záření a tepelné záření. A jsme z toho schopni rekonstruovat, okolik je vám pocitově příjemnější být na té zastíněné části ulice, než na té osluněné. Protože když budete měřit čistě jenom teplotu vzduchu, tak tam bude třeba půl stupně rozdíl. Ale přitom víte, že prostě když jste na té zastíněné a vlezete si na tu osluněnou, tak je to rozdíl markantní. A to všechno se loguje s pozicí z GPS stanice a potom jsme schopni vlastně vykreslit takhle ty body. Tady je třeba zajímavý příklad, kdy před tím domem v létě prostě svítí slunko, ta fasáda je rozpálená na 45 stupňů, je tam asfalt, takže ta vyhodnocená pocitová teplota je 44-45 stupňů a stačí popojít o kousek dál do stínu a je tam velmi příjemných 27 stupňů. A tady to mi přijde zajímavý přístup, protože my jsme potom schopni vlastně identifikovat i nějaký jako velmi lokalizovaný způsoby, jak mitigovat nějaký problematický místa. Když prostě se vyhodnotí, že tady na tom náměstí je to fakt jako náročný, tak co kdyby jsme tam něco dali a můžeme změřit vlastně i odkud je ten největší přínos té zátěže a potom, když se tam dá nějaké opatření, tak jsme schopni poměrně solidně proměřit, jaký je ten reálný přínos. Tady potom další ulice,
na jedné straně ulice stromy jsou, na druhé nejsou a rozdíl v té pocitové teplotě je 10 stupňů. Tady ještě procházka přes park, kdy ta teplota ve stínu stromů nějakých 30 stupňů, na slunku 35, ale zase, když se člověk dostane vlastně vedle domu, na úroveň těsně vedle fasády, která je rozehřáta, tak tam je nějakých 40 stupňů a hned za rohem 28, 28,5. Když se to promítne potom do překryvu s tím, co vlastně vyhodnocovaly ty letecký data, tak ne, že by to sedělo na 100%, ale je tam poměrně solidní korelace těch výsledků a máme i nápady, jak to dále do budoucna rozvíjet a zpřesňovat. Tady ještě jeden slide za Brno, opět RGB snímek, klasické rozdělení povrchové teploty a gradient pocitové teploty a gradient teploty vzduchu. To je prostě proto, aby jsme si mohli uvědomit, jaký je rozdíl mezi tím, když se to nasnímá jen tak v základu a když se trošku jde do těch dat hlouběji. Děkuji za pozornost.